Konečně je to tu. Tohle opravdu chybělo. Unikátní místo pro prožití volného času rodin s dětmi v Praze 4 Braníku. Areál s největším dětským hřištěm v Česku. Obrovské lanové centrum se třemi tobogány. Restaurace v historické budově původní vršovické vodárny v Braníku s herními prvky pro děti už od miminek. U nás můžete přihlásit své děti, ale i sebe do více jak 20 zájmových kroužků. Rodinné menu a menu pro děti z kvalitních a přírodních surovin. Záživné hlídání dětí v miniklubu. Originální narozeninové oslavy a rodinná setkání. Firemní večírky a víkendové akce. Military fitness pro dospělé i děti. Rodiče a děti, přijďte si užít do kroužků na Vltavě. www.kroužkynavltavě.cz